Tak, já strašně obdivuju ty Martina a Martina přede mnou. Oni byli strašně techničtí a strašně jako toho moc věděli, ale já bych tolik informací v hlavě neudržel, byl já to úplně stejně. Jako smekám klobouk, že prostě fakt dobří specialisti. Na to svoji obor, já jsem jist takový generalista. A dneska bych vám chtěl ukázat, že pomocí frontendu jde udělat prostě víc věcí, než jenom, že si zobrazíte na obrazovce webovou stránku. A jelikož jsme dneska na vánočním srazu, tak bych chtěl, že si spolu zaspívali koledy. A jestli jste si všimli, tak kolem vás jsou nějaké písitýrka, které vlastně jsou... No, ta koleda bude omluva, protože uděláme tady trošku bordel. Rolničky, a zpívejte se mnou. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz? Hej, rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Slába už je sníh, jdem na saních. Kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stich. Kouká na syna, uši napíná, co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná. A všichni, pojďte do toho! Rolničky, rolničky, kdo pak vám na hlas? Kašpárek maličký, a nebo děda mráz? Hej, rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a já jsem si všimli, že ty světýlka něco jako dělali, že jo, během toho, co jsme tady jako tak jako hráli a zpívali a tak dále, teďka toho během toho sám mluvím. A já bych vám chtěl dneska povědět o tom, jakým způsobem právě propojit světýlka se zvukem. Pomocí frontendu. Nám tady běží světýlka, ty jsou Philips a Hue. A potom je ta druhá část, nějaká, která řeší tu muziku, tu hudbu, to sledování audia, a to je Web Audio API. A já jsem pro jeden projekt tady a tyhle ty věci propojil. A dneska vám jsem chtěl právě jako odprezentovat, jakým způsobem to funguje. Udělat vám trošku jako besídku, protože to není jako nic, jako co byste asi dělali každý den v práci, že jo, si hráli se světýlkama, ale já jsem dostal tu možnost. A pak bych vám chtěl ještě odprezentovat vlastně ten projekt, na který jsem dělal, protože je to strašně zajímavá věc a je pro lidi, takže si můžete potom vyzkoušet i jako sami. Tak, tohle... Vlastně tady tohleto demo, který vám teďka ukazuju, tak je o tom, že mám tady v tom svým počítači mikrofon, že jo, a ten nahrává, nebo ne nahrává, on jenom sleduje to, co prostě tady říkám, nebo zpívám a tak dále, nebo co jste tady prostě se mnou zpívali vy, a sleduje hlasitost a podle toho reaguje ta intenzita toho osvětlení. Samozřejmě s těma světlama jde dělat toho mnohem víc. Jo, to znamená, že vy můžete prostě jakýmkoliv způsobem mít světýlka třeba podle toho, jak zpívá Hanička Zagorová. Jo. A to je všechno jenom na frontendu, jo? To znamená, že já tady nejsem špatně. Teďka je otázka asi, která zapadá, jak to celý funguje, že jo? Tak, jo, možná si říkáte, kde je jako nějaký použití, že jo? Prostě, a to je trošku mystery, musíte být dostatečně blázen, abyste tady tohleto věc dokáželi použít nějak jako komerčně, že jo?
Ale my jsme to dokázali. Každopádně předtím, než vám ukážu, jak jsme to komerčně použili, tak bych vám chtěl říct, jak to vlastně technicky funguje. Tak. A jak jsem říkal, já jsem generalista, já nejsem nějaký prostě, že se soustředím na jednu věc a dělám soustu věcí a dělám frontend, backend, prostě tady nastavím nějaký krabičky a tak dále. A takže já jsem byl požádán, abych nějakým způsobem právě tady to, tenhle ten ansábl světel dal dohromady, dostal jsem jenom vizi a teďka bylo na mě, jakým způsobem jsem to udělal. Takže vlastně ten příklad, který vy jste viděli, tak mám tady nějakou lokální síť, na který na té síti je připojený. Já můžu na tom tabletu možná i malovat. Ne. Tak. Mám tady iPad, ten držím v ruce, respektive teďka na to připojený můj počítač, takže představte si, že můj počítač je iPad, nebo já to, co ovládá z té světla, tak je ten iPad, ale to je jedno. Pak máme tady nějaký zařízení, který prostě nám to jako spojuje dohromady, což je router, že jo? Ten nám vytváří tu lokální síť, na který potom běží i ty světýlka jsou zaštítěný nějakým hubem, to je Philips Hue Hub a ten má v sobě nějaký firmware a co je na mě strašně super, je to, že má v sobě APIčko a ještě někdy bych to specifikoval, tak restový APIčko, přes který vy můžete dávat světlům informace o tom, co mají dělat. To znamená, že vy když máte nějakou aplikaci, která je spuštěna na našem iPadu, tak vy můžete posílat tomu Hue Hubu informace o tom, jaký světla, nebo prostě co s těma světla máme dělat. A to je strašně super. No. A pak mám tady ještě Bluetooth reprák, ten je za mnou, jo. To je taky důležitá součást a ten vlastně reprodukuje tu hudbu. No a pak jsem tady já my si to jako užívám, nebo jste tady všichni. Tak. Dobrý, tak, kde je ten frontend, že se ptáte asi. Jdeme dál. Takže. Tak jo, jak když se vrátil, pojď. Tak vlastně ten frontend je tady v té aplikaci, kterou já posílám na ten, už se mi to tady hromadí, ty čárky, který vlastně spouští ten iPad. Jo? A vlastně, jelikož to komunikuje na lokální síti, tak já vlastně pomocí do svého APIčka zavolám nějakou IPinu, potom nějaký endpoint, a ten endpoint změní ty nastavení těch světel, co zrovna dělají. No. Jelikož Philips, který vlastně vyrábí ty světílka, má to RS-ový APIčko, samozřejmě to není úplně ideální na použití, jen tak jako, že byste to volali pomocí další přednášku bude JPEG, takže byste to volili pomocí jQuery například. Tak na to nějaký hodný pan napsal javascriptovou nástavbu, která vlastně mi ty endpointy obaluje nějakýma metodama, které já potom můžu jednoduše používat, že pomocí prostě metody set, group, state můžu nastavit nějaké skupině světel, nějaký jejich setup, co mají zrovna jako jaký barvičky, jakou intenzitu a tak dále. A potom tam je nějaký web audio API, který právě pracuje v tom zařízení, který přehrává hudbu a zároveň nad ním běží prostě ještě nějaký analyzátor, který tu hudbu dokáže odsledovat, co se zrovna v rámci toho tracku přehrávaného děje, nebo toho mikrofonu, co zrovna snímá děje a on vlastně potom zatím jsou nějaké řekně výpočty a dokáže nějakou výpočetnou hodnotu hlasitosti přetransformovat do hodnoty, kterou dokáže přečíst ten Hue Hub a například nastavit intenzitu osvětlení. Tak, ještě, co je důležité říct, je možná to, jakým způsobem fungují ty světýlka, nebo to, jakým způsobem, když si koupíte tu krabici, tak vlastně, co ono to jako dokáže, co ono to vám to nabídne. Jo? Takže vy dostanete ten Hue Hub, což je nějaká krabička, kterou já jsem tady zobrazenou, takhle jako, to je ona, tam je připojená, jo, takže jako není to nějak nafejkovaný. A tu si zapojíte doma do domácí sítě, na to si potom napojíte svoje strašně drahé jako setýlka, že jo, protože oni jsou jako docela nákladný. A potom si vezmete svůj iPad, do kterého si nainstalujete
do kterého si nainstalujete defaultní nějakou aplikaci toho Philipsu a vy se tam můžete ty sítka prostě nějakým způsobem používat, ponastavovat. No. A co je jakoby důležitý pro nás v rámci ty naší demonstrace je to, že vy když chcete nějakým způsobem si to nastavit, tak vy si tam nastavíte takzvaný groups, což jsou nějaký zapouzdření světel, to může být třeba pro místnost, když v kuchyni prostě chcete mít bílý světlo, ale v obýváku červený, tak si prostě dáte kuchyňský světla do jedný group a obývákový světla do druhý group a vy potom můžete nad celou grupou dělat prostě nějaký akce, to znamená nastavovat intenzitu, nastavovat barvy světel a tak dále. A to se nám jako strašně hodí potom, nebo to se mně hodilo při tom, když jsem dělal vlastně ten svůj příklad, protože vy samozřejmě můžete pomocí toho APIčka ovlivňovat jak jednotlivý světla, tak i potom celý skupiny. Jo? A ty skupiny jsou, řekněme, nějakým způsobem efektnější a je s nima hezčí pracovat. Tak já přijdu dál. Tak, a teďka bych vám chtěl jako říct, jak to trošku funguje víc technicky, jo, jak ten jako program, když jsme tady zpívali, jak ono to vlastně nějakým, jak to pracovalo. Takže, když úplně osekám celý ten program úplně na tu esenci, tak si vytvořím audio tak, pomocí JavaScriptu, to znamená audio, new audio, vložím si ho do stránky, a potom musím získat nějaký kontext toho audia. A nad tím kontextem ještě inicializuju nějaký analyzátor. A ten analyzátor je strašně důležitý. On je schopen právě dát informaci o té hlasitosti nebo nějaký frekvenci, co se tam probíhá. Já to samozřejmě nerozumím. Ale každopádně vy dokážete z tady tohohle vytáhnout vlastně v aktuální chvíli, kdy se ten track přehrává, co se jaká je třeba hladina hlasitosti, což je strašně super a strašně dobrý. A co ještě ten audio, tak nám k tomu našemu příkladu vlastně pomůže, je to, že on nám je schopen dát current time. Takže vy se ho v určitou chvíli zeptáte na current time a on vám odpoví prostě a vy si z toho můžete analyzátor vytáhnout vlastně tu informaci o ty hlasitosti. A pak ještě dobrý event ended, že vy můžete zjistit, kdy vám skončí ta třeba skladba, chcete hnedka přehrávat další, nastavit tam jiný světla a tak dále, tak vy si odchytíte ended a můžete si nastavit novou scénu, můžete si, já nevím, klidně ty světla vypnout a jít spát. Tak. Potom, ten program. Já potřebuji nějakým způsobem sledovat, co se tam děje, takže já si tam nastavím celý interval a on v rámci toho intervalu vždycky provede tady tenhle nějaký algoritmus, kdy on se tam na current time a v rámci toho current time vrátí tu hlasitost. A potom to pošle na ten hub a ten hub například ty světla nějakým způsobem zasvětlí nebo spaví podle toho, jaká je hladina té hlasitosti aktuální. Chápete to, jak to asi funguje? Je to jasný? Jo, jako ta esence toho, jak to je super, dobrý. Tak, jako, je to hezký, ale je tam spousta ale, takže tam proběhlo nějaký spousta optimalizací vůči tomu, jakože tohleto řešení prostě je jenom ideový, ale je tam potřeba do toho doimplementovat docela dost nějakých záležitostí, které tu celou věc optimalizují. Protože například ten Hue Hub, on má nějakou latenci, to jste si možná všimli, že on prostě, reaguje, je reaktivní, to znamená, že ty světla jsou trošku zpomalený oproti tomu, co se tady děje a to je kvůli tomu, že ten set interval má stavenou hodnotu teď aktuálně 1200 milisekund a to je kvůli tomu, že kdyby jsme tam posílali tu informaci o to změnění stavu té intenzity a rychleji, tak on se zahltí a vlastně se bude spožďovat to nastavení těch jednotlivých instrukcí, co má ten hub těm světlům posílat. A těch 1200 milisekund je takový optimální, co jsem si metodou pokus omyl zjistil, že to funguje i pro víc světel, i pro nějaký větší scale, což je super. A potom ještě ten current time, ten set interval, tam vlastně by nedával smysl, že jo, kdyby byste se mohli po každý zeptat prostě na ten aktuální čas. Jenomže ten current time, on se aktualizuje sám po nějaký době. A po nějakých prostě, řekněme, já už si to přesně nepamatuju, jo, řekl plásnu
mezi 250 milisekundama a 500 milisekundama a vy nikdy nevíte prostě úplně ten přesný current time úplně na ty nejnižší, na ty milisekundy. A takže já vždycky v tom set intervalu se zeptám na ten current time, on je nějakou hodnotu, která je pro mě spíš jenom orientační a až na základě potom toho aktualizuju ten hub. Snad to tak dává smysl. Tak, dobrý. Asi dost by bylo nějakých technických záležitostí, já nechci, já nejsem moc jsem technický, ale nechci o tom moc povídat, protože mě víc zajímají jako ty věci, které si s tím dají dělat. A co si myslíte, že se s tímhle tím dá udělat komerčního? Reklama na Philips. Působí to tak. Nějaký fontány, nebo něco takového, ne? Fontány. Tak pomyslí přece, jestli taky ty osvětlené fontány, takže by na to mohlo reagovat. Ani by člověk musel programovat samostatně světla, že? Chůvička, už to máš to dítě. No tak... To je moje dítě, to je ta aplikace. Nenapadá vás nic jiného. Koncert třeba. Ano, to by se dalo. Kdyby se to nějak jako víc potumnilo, tak to je dobrý. Ušetříš za světlaře, nebo jak se tam... To jo, ale zase už platně programovat, teda to dobrý, tak já vás nebudu tím trápit. Byli jste na zelňáku na trzích? Nebyli. A já jsem teda byl, jo, viděl jsem tam tyhle ty světýlka. Tam je barák. A tam je barák, vydlezu si na provázku a tam v poslední patře se staví hotel, dělá to tady tenhle ten člověk. Znáte ho, toho pána? Možná neznáte. To nevadí. A ten hotel vlastně, o kterým se tady jedná, jo, ty světla jsou použitý v hotelu, který se jmenuje Anybody a vytváří ho tady s tímhletím pádem a to je... No každopádně prostě je to člověk, který vás dokáže nahnat na projekt a dokáže vám zadat prostě úplně ultimátní zvláštní práci, kterou byste v jiný firmě nikdy nedělali, což je například programování těchto světel nebo rezervačního systému a programujete v koupelně nebo programujete za zvuku pily, kdy tam prostě řemeslník dělá nějaký dřevo, nebo prostě, jo, no to je prostě, je to úlet, no, takže tenhle ten člověk, Adam Vodička, on vlastně založil Super Panda Circus Bar, nebo stojí původně za Turbomoštem a teďka jeho projektem je vlastně tady tenhle ten hotel, který bude na Zelňáku a je v poslední patře nově otevřeného domu pánu z Kunštátu, který je vedle Husí na provázku. Takže je to hotel Anybody a vlastně, co my jsme tam udělali, takže já jsem naprogramoval aplikaci, která vlastně dělá esenciálně to, co vy jste tady viděli, akorát je to prostě ve větším scaleu, kdy máme spoustu těch světel a pro každý ten pokoj, každý pokoj je vlastně úplně jiný, podle nějakého filmu ze 60. let, je tam úplně rozdílný zařízení těch pokojů a právě jsou tam i jiný světla. A ten požadavek byl, že aby tam nebyly jenom prostě barevné světla, ale aby ty světla reagovaly na hudbu. To znamená, že když si tam někdo prostě chce udělat party a pustí si tam hudbu, tak aby ta hudba nějakým způsobem tam jako to je pobízela k jejich aktivitě, která může na začátku být velmi relaxní, ale po pár lahvích šampanského může být intimnější. Tak. Co bych vám ještě řekl? Zajímá se tomu ještě hotovo něco, já to jako nechci se dělat nějakou reklamu, ale je to strašně dobrý, takže... Takže tohle je to komerční použití tady té technologie, kterou jsem vám ukázal a dá se to dělat, je to celý na front, teda má to nějaký backend, ale na frontendu je taková logika, kdy vlastně se posílá ten pomocí JavaScriptu do těch světýlek ta informace a to je vlastně to grow toho, co jsem vám chtěl předat dneska. A tady tu video se zobrazí, jo. Takže já vám možná pustím dokonce i video, jak to tam jako vypadá možná, když... Mám to možná úplně z toho nejde vidět, jak ten fotoaparát, který to točil, není kvalitní, ale... Jo, to bylo to, když jsem tam jako to nastavoval a pak jsem si lehl do postele a tak nějak jsem si to užíval. Takže... Když tam přijdete, tak už to bude trošku vytuněnější a bude to
třeba i jako líp nastavený, ale vlastně tohle je ta idea, že vy máte prostě všude ty světla, pustíte si hudbu a jenom si to užíváte. A takže tohle to s tím frontendem se dá udělat. No a pak nakonec, pokud vás to zajímá, chtěli byste si to třeba zažít, tak budeme za nedlouho zkoušet rezervace, a takže nejlepší způsob, jak se o tom dozvědět, je zaregistrovat se do mailingu na hotel, který neexistuje. Až vám dáme e-mail, vědět, že jsou rezervace, což bude třeba někdy ke konci roku, nebo možná těsně na začátku, tak můžete použít slevový kód frontendisti, tam jsou 4 kila sleva. A potom na anybody.cz bude ta samotná rezervace, takže pokud vás to zajímá, chtěli byste to vidět, jak to funguje technicky, nebo to trošku rozbít, nebo mi dát feedback o tom, jak to funguje nebo nefunguje, tak budeme rádi, když přijdete a řeknete nám, jak se vám to líbilo. Tak jo, to je všechno.